Zakukala kukulenka, sedla na jalovec. Která žena muža bije, to není pěkná věc. Tři dní naň ho kukala, jezda pit mu nedala. Kuku, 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 safienský kluku. Zakukala kukulenka z druhé strany hája. Která žena muža bije, nedojde do rája. Bude v pekle sedávat, darmo muža volávat. Kuku, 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 safienský. Jirka se jmenuje a doufám, že už se za dveřma připravuje. Však hody letos skoro nebyly, ale stárci si svoje stárečky nakonec chytili. A i velký hospodář to je, o slépky a králíky s láskou pečuje. I když si s něma občas neví rady, tak na kuřátka rád balí baby. Před hodama si mě pomáhal velice, tu špáněk jsem mu zháněl, ale jak je vidno, no, moc se nám to nepovedlo. A víš co, jsem rád, že za toho stárka můžu jít. Už jsem se těšil, až budu moc z tohoto ozdobeného žůdra vyjít. A za to bych se chtěl poděkovat rodičům, že se každý z nich do těch hodových příprav dál. To bylo barák ometat, trávu z chodníku vytrhat, košule nachystat, všecko popravit. No těžko bych to bez nich všecko sám dokázal. Ty nám muziko, ať notu veselu, ať to slyší až za Moravu. Pak se pro stárku vydáme, ať se práva dočkáme. Je tak na solo! Počkaj, Juro, za rok, za dva zapomeneš na muziku, až ti ju... Lucka, která to za stárku jde, za dveřama už jisto nachystaná je. Děvčica je to pohledná jak lusk, ráda se směje a neskazí žádnou srandu. Po celém kraji jezdí děvčice malovat, tož snad bude s náma teď tady na ty hody hodovat. Uvidíme, jestli máš pět tůšek, jak tyto kytky růžové, anebo jiné barvy střízlivé. Ukaž, jak se nazdobila a právě nám nachystala. Je ta chaso? Jsem velice ráda, že jste k nám všichni dorazili, protože letos barvu fasády jsme změnili. Kvůli tomu spousta lidí zmatených bylo, že žudro zrovna tady zdobit se bude, je velice překvapilo. Letos však bála se celá dědina, že nám naše milované hody zruší já. Můj mladší stáreček k sobě domů mě pozval a o vážnosti celé té hodové situace se mnou horlivě diskutoval. Jirka opravdu vysoký je a proto vedle sebe malou stárku přeci potřebuje. Nejvyšší a nejmenší tančí letos spolu. Jsme tak trochu někdy jak každý z jiného pólu, ale i přes veliký vysoký rozdíl zvládneme zatančit valčík, polku i jakýkoliv jiný taneční styl. Jsem moc ráda stárečku, že hudový průvod si stihl a pozdní příchod tě tentokrát nedostihl. Tak ti tu stárečku krásně nazdobené právo předávám, aby nám ho na hodové zábavě neukradli, kvůli tomu už dvě noci nespávám. Proto ho musíš stárku moc dobře hlídat, abychom měli co příští rok dalším stárkům předat. Nos ho pěkně, nedělej si z něj žádnou kytaru a hlavně ho prosím tě nenos na Iron Maiden kapelu. A já svoju ženu na jarmark poženu. A já svoju ženu na jarmark poženu. A jak ju neprodám, a jak ju neprodám, radši ju darmo dám, radši ju zadarmo dám. Za těma to dveřama starší stárek Adam bývá, který moc gořálky mívá. Proto ozdobení těchto žůder není náhodné. Adam za stárka jde totiž už podruhé. Jeho diplomová práce
byla fakt drána, kde popisoval, jak urážat císaře pána. Ovšem, aj nějaké chyby má. V létě v Olomouci se tak rozohnil v archivu, že si z toho ramenu vyhodil. Tak Adame, já kývnu na muziku, ty vem stárku za kliku, ať se všetci pobavíme, tancujeme a veselíme, ať ty hody rozjedem. Je ta chaso! Hele, mladší stárku, to vidím rád. Ale hody dobře vím, jsou tvoja vášeň. Však organizoval je s tebou, to byla hotová báseň. Na kytaru hraješ rád a sousedi si můžu jenom stěžovat. Doufám, že se vínečkem napojíme a zlé chmury za hlavu zahodíme. Rodičom a sestře patří velké poděkování, však nebýt jich, tak jsme tu neměli žádné hodování. Ale myslím, že řečování už bylo dosti. Napíme se vínka do sytosti. Je ta chaso! Ještě jsem se neoženil, užíme ženičko, víje, užíme ženičko, víje. Už si na mě přichystala čtyři dupové, víje, čtyři dupové, víje. Na tyto dvěrečka už jsem před dvěma rokama klepal. To tehda, když jsem se tu projeňu nahody stavoval. Dneska tady klepu zas, ale doufám, že otevře Anička a ne ten starý děs. Pro její rodiče jsou hody záležitost srdeční. Z jejich srdéčka něco takového sotva kdy odezní. Před nima baranicu z hlavy skládám. Však mám na příští týden péct na svajbu, pánové, aj madam. Ale abych na nic nenapáchal viny, strašně rád tím chodí nakupovat medoviny. Taky vřasenky, no všeho druhu šminky, u ní nakupuju pro svoje sestry aj maminky. Tak vidí stárko, ať můžem tancovat. A doufám, že snad budeš do rána hodovat. Je tak chaso! Kurňa, taťko, snad bude dost vína a slivovice. Zákusky jsou už od minulého týdně snězené, ale koláčku je dost, nebojte, máme napečené. Kdybych věděla, že se vás tu sejde tolik, to už s mámkou ještě o kůsek, rozšíříme ten babičin chodník. Žes ale přede mnou mále mají ze starostů klečel, tož nedalo se vzdorovat. Flapčisko, co tak krásně zpívá, znáte mě, v tom já neumím odolat. Jo, děvčice, v tom dobré jsou ty naše spodnice, že zakryjí nám břucha něžné zadnice. Chválím tě, Adame, že jsi to studie tu tak poctivo vzal. Dokud já se zdívám, moc nesoukal. Chci ti, stárečku můj, velice poděkovat, že jste aj z Jirku běhali kolem hodů, museli jste nejednu pěknou nedělu obětovat. Máte zásluhu velikou, teď už to jen pěkně odcifrovat. Vykupování práva si tak napoctivo vzal, že se sprej dlouho nad ránem do dírky klůčem strhoval. Už bylo na tebe dost těch řečí. Pan starosta se na nás už jistě hodně těší. Ale nechme ho ještě chvilku vyčkávat, však s volbama se nemusel moc stresovat. Slobodný vždycky je svým pánem, až se jednu ožení smrti jeho máme. Smrti naší, amen. Doma zluženu v neděli, nechte to leso v podělí. Starosto, aj rado, došli jsme až k vám. Požádat vás, abyste pod povolání hodů dali svůj autogram. Jenom se trochu divím, že aj třetí volební období tady na stejné tváře hledí. Je vidět, že vás lidi rádi mají, když už vás po třetí v řadě za sebou zvolil. A moju gratulaci k hlasu můžete být jistí, však 100% hlasu
ponestavení komunisti. A tak jako každý rok, dneska já musím učinit ten krok. O povolení hodů bych vás chtěl požádat, ať můžeme hodovat. Tak nám, prosím, povolte ty hody, když už tu stojíme před těmito schody. Je ta chaso? Musím vám ale všem říct, že letos jsme se při hledání stárků pořádně zapotili. Nejsme ty dvě naše krásné děvčice k tomu stárkování přemluvili. Už jsme se aj bavili o tom, že ty letošní hody asi zrušíme. A potom jsme bouchli do stolu a řekli jsme si, že ty dvě baby prostě někde najít musíme. Pojďme se včera radši veselit. Přišli jste nás o povolení hodů, ano, konečně aspoň jeden pochopil, že si nás máte předcházet. Takže chlapi, žádné řvaní, ani mezi sebou rvaní. Jenom pěkně zpívajte a děvčice v kole vytáčajte. Děvčice, ať vidíme jenom pěkně veselé a ne sedět v kůtě. Tak co slibujete? Jestli se na tomto můžeme domluvit, tak my se jdeme ještě na chvilku poradit. Tak haso, já už to rozhodnutí znám. A, ještě neznám. My jsme se teď v rychlosti uradili, že když jste nás tak pěkně poprosili a k plnění těch hodových povinností jste se zavázali, že prostě nemůžeme porušit tu mnohaletou tradici, a proto vám předávám povolení konat letošní hocovácké hody v naší vesnici. Chaso, hody jsou vaše!
flašečku, 4 máze flašečku.